tak prej stojí pokoj $100,000 na 4 noci. Wow, tenhle je velký žralok. Není to boží prostě. A tady je to apartma za těch $100,000. Tyhle se platí a tyhle ne. Takže jsme to docela vyšantili, Češi prostě. Naší obrovský lodi přijela tahle malá lodička, která nás doveze na ten ostrov. Takhle dala do té tašky a řekla have a good day a dala mi to zadarmo. Tam máme domeček. Ahoj, vítejte u dnešního videa. Kde to teďka jsme? Jsme na zaoceánský lodi, která vyrážela z Orlanda z Floridy a míříme na dva bahamské ostrovy, které nadále taky uvidíte. Ano. A každá tato zaoceánská loď má svoji unikátnost, má prostě jiný podlahy, jiný stropy, jinou dekoraci, takže se pojďme podívat na unikátnost téhle lodi. A pojďme si projít, jak tady ta celá loď vypadá a co tady všechno mají. Já jsem z toho byl úplně vyřízený, co všechno tady se nachází. Ano, všechno tohle je na lodi. Jdeme dál. Právě jsme se ztratili. Není to tak lehký se orientovat na takhle velký lodi. Tak dámy a pánové, my jsme akorát přistáli v Nassau. Připluli jsme do Nassau. Připluli jsme do Nassau. Což je hlavní město Baham, byli jsme na Bahamách. A co máme dneska v plánu? Dneska jedeme tamhle do toho hotelu, který se jmenuje Atlantis. Ukážu. Tady celý tenhle ten komplex, co tam je vidět. A tam si jdeme užít náš den. V 5:30 musíme být zpátky na naší lodi. Aby nám to neujelo. Aby nám to neujelo, ale tam si jdeme užít celý náš den. Je tam akvapark, pláž a spoustu dalších věcí, takže se těšíme. Tak pojďte s náma. Tohle jsme přijeli, tohle je Disney Cruise. Popiš se to Disney Cruise vlastně, kdyby někdo to nevěděl, co to je. Disney Cruise je loď, kde máte třeba Disney postavičky. Celý to téma té lodi je Disney, takže je to úplně prostě úžasný pro malé děti. A my jsme tam jezdili s mojí rodinou vždycky, když jsem byla malá. A bylo to hrozně. Jsou tam Disney princezny, ano. Takže takovej pojízdnej Disneyland, jako. Ano. A tady je vidět celý ten resort těch hotelů, jsou to asi takhle všechny ty tři budovy. A teďka tady přijíždíme už v tomhletom mostě, co tady je. Tak prej stojí pokoj $100,000 na 4 noci, takže to vychází nějakých 22 milionů na 4 noci, když si tam chcete ubytovat, takže proč dobrý, co? Už jsme v tom hotelu, vypadá to asi takhle a nevíme kam dál, takže doufám, že za chvilku budeme tam, kde máme být. Je mega hezký, je úplně obrovský. Wait, bahamský? Habami. Update, byli jsme špatně, takže vám aspoň můžeme ukázat, jak to vypadá tady zvenku. Všude máme palmy. Přesně. Tady jsou všechny ty jachty, které tady stojí. A ty patří vyloženě k barákům těm lidem, co tady bydlej. A baráky, tady je to vidět, jsou všechny úplně barevný, prostě si je žlutej, zelenej, modrej a tak dále. A takhle potom tamhle to pokračuje a všude palmy, lodě. Jdeme na Starbucks. Na Starbucks? Jo. Jo. Starbucks. Úplně se jdete někam random dolů a najednou... Starbucks hotelu. Tady mají takhle u hotelu, takovýhle malinkatý želvičky, prostě v bazénku. Takhle si tady plavou. Mají tady úplně mega hodně moc. A tady se nadechuje teďka, tamhle to se nadechovala. A tady další se nadechuje. A tady jak jsou ty želvičky, tak to pokračuje dál, dáme k vodopádu. Tady teďka mají žraloty prostě, takový malinký žraloty tady jsou. Takže tam nechcete asi spadnout úplně. A tady to pokračuje dál. Tam jsou podle mě vzadu rejnoci, teďka se tam jdeme podívat, nevím jestli je to hodně žraloků nebo hodně rejnoků, to teďka zjistím. Každopádně hodně nějaký kryp tam je. No a teď tady u toho druhého bazénu, tak mají tady ty rejnoky, no. Tady vidíte celý hejno, jak tady plavou doko. Hele, tady. Hele, tady ho vidíte. A tamhle jich je milion. Cože? Tady jsou vidět, abyste nám věřili. Tady je to úplně léto vibe. Tady mají úplně takhle všude prostě palmy, bazén, písničky. To je úplně boží. A tady už máte přímo před tím hotelem vyloženě pláž. A tady, kde se můžete koupat v moři. Prostě... Takže tady celou tuhle tu vodní plochu, tak máte vyloženě k tomu vašemu hotelu, že to není jako v přírodě a máte to přímo před vaším pokojem. A tady na druhé straně, tak už jsou velký ryby. Tady už nejsou, tenhle je velký žralok. A koukněte se, jak je úplně prus. Svítí to moře, to je neskutečný. Mají to mega čistý. Tady je plážička. Tady máme takovouhle vlajku, což znamená, že je to trošku nebezpečný na plavání, že je hodně vln, ale je tady úplně boží. Hele,
den. Dobrý den, dobrý den. Protože je dneska Valentín, tak tady máme udělaný takovýhle srdíčko s houpačkou, jako takový fotokoutek, kde si můžete tady udělat valentýnský fotky, takže už jsme to vyfotili všechno. A je to přímo, tady je ta houpačka, tady je ten prezidentský apartmán hned zatím. Za těch 100 000 dolarů. Tady je úplně boží věc. Tady je prostě Starbucks, takhle venku v růžovém domečku. Není to boží prostě. Takže máte v hotelu dohromady dva Starbucks, jeden venku, jeden uvnitř, abyste prostě... No, dva, o kterých zatím víme. Ano, dva, o kterých víme, je možný, že tady jsou další. Tak tohle to je takhle ten hotel, takhle z Budska. Tady máme zase lagunku s rejnokama. Tady jsou takhle přímo. Všude palmy, další palmy, to má. Fontány, ukázat fontány. A tady je taková fontána s rybama, taková hodně zajímavá fontána prostě. A tady je to apartma za těch 100 000 dolarů. Mě by hrozně zajímal ten výhled, takhle dolů sem na všechno, to co tady je. Je to úplně taková královská zahrada, mi to úplně připomíná. Tak co líbí? Tady úplně před náma to jsou jak takový úplně paradise schody. Jo. Tak je tady to sluníčko teď a ty palmy tam vzadu. No a tohle to byl hotel Atlantis tady na Bahamách. Dámy a pánové. Dobré ráno, dámy a pánové. Naše úloha dnes je jasná. Je 6:52 ráno a na dnešním ostrově my jdeme zabrat lehátka, aby nám je nikdo nesebral, takže ještě není ani 7 a my vyrážíme zabrat lehátka. Tak dámy a pánové, klasická americká snídaně, tady Amy, lívance s jamborovým syrupem. A my akorát už přijíždíme pevnině, tady už je ten ostrov, kam jdeme, takže se najíme a nabíháme. K naší obrovský lodi přijela tahle malá lodička, která nás doveze na ten ostrov. Jedem! Takže jsme tady. Zabrali jsme to. Zabrali jsme boží lehátka, protože tady asi jsou přistavěný omylem. Někdo jsem asi přistavil, protože všechny ty přední řady se platěj. Tyhle ty jakoby na těch hezkých místech. A tyhle jediný jsou tady vepředu. Jsou víc vepředu než ty, co se platí. Tyhle se platěj a tyhle ne. Takže jsme to docela vyšantili. Češi prostě. Takže takhle a tamhle je naše loď. Tak přátelé, jak si můžete všimnout, tak tento ostrov je opravdu z čeledi bahamovitých, protože je to úplně taková ta klasická jako Bahama Beach pláž, taková ta prostě všude palmy, lehátka. Tady máte palmy s lehátkama, takyhle barevný domečky tady jsou, tady obchody, tam je loď naše. A teďka jdeme ještě vyzvednout rezervaci takovýho tohohle domečku jednoho, který ale plně nejsou tyhle, budou někde jinde, který bychom měli mít taky zarezervovaný. Takže to je naše dnešní mise, být tady první na tom ostrově, všechno zabrat, aby jsme měli všechno a pak se tady užili pořádně. Takže každopádně doufáme, přátelé, že si tady taky někdy podíváte, abyste tohleto viděli na vlastní oči. Je to boží, fakt to stojí za to, takže to připište na seznam snů. Jsme tady fakt úplně jedni z prvních, až tady nejsme tolik lidí, to je úplně boží prostě. Tady je to fakt úplně nádherný. Co se mi líbí, tak tady ani není Wi-Fi, signál tu není, prostě jenom paradise s palmama. Jo. Takhle prostě, to je uchvatný. A jinak tohleto je ostrov, na který se nemáte jak dostat jinak než lodí. My tady teď úplně čilíkujem. Tomáš úplně. Co to jako bylo? To byl, měl být pís, dámy a pánové. On je úplně v polospánku. Ale je to tady úplně luxusní. Je to prostě úplný raj na zemi. Dámy a pánové, teďka jsme se byli podívat do těch obchůdků, co tady mají. Máme nakoupený suvenýr. A dopadli jsme úspěšně. Koupili jsme SPZky Bahamas, protože já je sbírám. A mně se nic jiného nelíbilo. Tady nám běží kraken. Já mám náramek. Enči si kopá náramek. Takže jsme si koupili oba dva SPZku. A pak jsem si koupila takovouhle knížku. A to jsou, ona je celá dělaná ručně. Jsou tam takovýhle listy a vy si tam můžete dát fotky z Baham. Takže je to takový album. A já jsem se jich šla zvedat, kolik stojí a řekla jsem, že je tady rozbitá, jestli nemají jinou. A ona udělala tohle. Ona to takhle dala do té tašky a řekla have a good day a dala mi to zadarmo. Takže jsme jí dali 10 dolarů za to, že mi to dala zadarmo, ale to se mi nikdy v životě nestalo, takže to mě úplně zahřálo u srdíčka, že je někdo takhle hodnej. Kdybych měla peníze, hodně, tak bych jí dala prostě 200 dolarů a řekla díky moc, ty měj hezký den. Jednou tohle udělám. To mám na seznamu snů, abych mohla takhle prostě pomáhat lidem. Tak dámy a pánové, za chvilku odjíždí poslední loď zpátky na tamhle tu naši loď. Nevím, jestli tam je vidět, teďka přijíždí tady akorát. Taky musíme stihnout, aby nás to nenechali a vyrážíme zpět na loď. Tak už se vracíme lodičkou. Tam máme domeček. Ano. Takže pápa Bahamy.